Stav vybavení v Ústavu pro péči o matku a dítě v Pražském Podolí v současné době odpovídá vybavení špičkového evropského pracoviště 3. tisíciletí. Bezesporu k tomu přispěl v roce 2017 i projekt modernizace a obnova vybavení Centra vysoce specializované intenzivní péče v perinatologii. Tento projekt stál 70 milionů korun a Evropská unie přispěla v rámci integrovaného regionálního operačního programu částkou 52,5 milionů korun. Tím se významně zlepšil provoz oddělení rizikového těhotenství, oddělení ultrazvukové diagnostiky, provozy ambulantní perinatální péče, oddělení šestinedělí a porodní sály. V rámci projektu bylo nakoupeno například 48 novorozeneckých lůžek, 79 zdravotnických lůžek, 16 ventilátorů, 9 fototerapií, 9 inkubátorů, 2 ultrazvuky, ale bylo toho mnohem, mnohem více.